Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás na dnešní akci, vítám vás na dnešním poslechovém pásmu, které vám trochu netradičně přinášíme touto formou online záznamu. Možná jste chodili do ústřední knihovny v rámci seniorských pondělků na poslechová pásma Jakuba Kamberského a možná jste se chystali i na některá poslechová pásma, která jsme plánovali uvést v letošním podzimním čase. Bohužel, jak víte, okolnosti nám to tak úplně nedovolily a proto přicházíme s náhradní variantou, s náhradní možností, jak se s vámi setkat, a to je právě prostřednictvím YouTube kanálu Městské knihovny. Pro dnešní příležitost jsme se rozhodli využít nedávného výročí, které měl Jan Werich. On měl jednak výročí narození, to už jsme si mimochodem v poslechových pásmech Jakuba Kamberského připomněli. A dnes bychom se zaměřili ještě na jedno výročí Jana Wericha, a sice na 40 let od doby, co nás Jan Werich opustil. A tak jsme také nazvali i dnešní poslechové pásmo 40 let bez Jana Wericha. Dovolte mi tedy, abych na dnešním poslechovém pásmu přivítal pana Jakuba Kamberského a paní Naďu Dvorskou, produkční Suprafonu. A dovolte mi, abych jim předal slovo. Děkuji. Děkujeme za přivítání. Jak už tady bylo řečeno, budeme se věnovat všestranné osobnosti, kterou Jan Werich bezesporu byl. A půjdeme na to trošku rafinovaně. Uslyšíte méně známé ukázky, které jsou obsaženy vlastně ve třech kompletech, které postupně vydavatelství Suprafon připravilo, respektive dramaturgicky jsme ho připravili tady my s producentkou Naďou Dvorskou. Tak, abych dlouho nepovídal, pustíme si první ukázku a ta je zajímavá tím, že obsahuje dvě verze téhož dialogu, respektive takhle, abych to řekl přesně, budou to dva dialogy ve dvou verzích. Bude to dialog, který předcházel písni V domě straší duch, a potom dialog, který uváděl píseň Devět řemesel, desátá bída. A proč ty verze budou duplicitní, proč uslyšíme dvě verze, to si řekneme po skončení ukázky. Co to bylo? To byli vlci. Vlci v gramofonu, to je blbina. Nebo Drákula. Nebo... Co? Nebo to... Mám to říct? Sválně. Já to řeknu, ale budeme se bát. Nešť. Nebo jestli to nebyl duch. Co to bylo? Jestli to nebyli vlci. Vlci v gramofonu, to je blbina. Nebo Drákula. Nebo jestli... Co? Nebo jestli... No? Mám to říct? Sválně. Já to řeknu, ale budeme se bát. Nešť. Jestli to nebyl duch. A prosím vás, nemáte nějakou práci? No, práci, já tu již hledám práci. Já už jsem nedělal ani, nepamatuju, nesnad, že bych měl krátkou paměť, ale tak vůbec, je to nějaký blbý. A co umíte? No, devět řemesel mě živí, ale desátý je bída. Jako já. Prosím vás, pane Krpajs,
Nemáte nějakou práci pro mě? Aj, práci nemám, pane Houžvička. Já práci hledám. Pane Krpajs, já jsem už nedělal opravdu, jak si rukama makal. Ani nepamatuju, a živobytíčko mi schází. Co umíte? Co umíme? No, já bych uměl 9 řemesl, ale 10. mě živí. Jako já. Až teď mi došlo, jak je ta ukázka aktuální, těch 9 řemesl, 10. bída. No, tyhle ty ukázky byly z nedávno vydaného kompletu Osvobozené divadlo 1929 až 1938. A tenhle komplet jsem dramaturgicky nedělal, nepřipravoval, snažil já. Takže jestli třeba k tomu Naďo něco chceš říct, doplnit? Proč tam jsou třeba ty duplicitní verze? Ano, původně ten nápad, že bychom vydali Osvobozené divadlo ve formátu CD MP3, tak to byl nápad právě Jakuba, když jsme chystali titul, který se jmenuje Summa Summarum, Jan Werich Summa Summarum, o kterém bude řeč následovat. A do toho Summa Summarum se najednou prostě nehodilo dát úplně celý obrovský 7-CDčkový komplet, který vyšel v roce 2007. Takže jsme se dohodli, že tady tento komplet vydáme v jiném formátu, a to sice právě v té MP3, která umožní, že se tam prostě na jedno CDčko vejde 10 hodin, což na klasický CDčko je vyloučeno, protože tam se vejde 80 minut. A začala jsem právě na Kubův podnět spolupracovat s Petrem Preislerem, se znalcem, kterého vy ostatně jste měli možnost taky poznat, a s opravdu úžasným sběratelem veškerého díla Werichova Osvobozeného divadla. No a ukázalo se, že kromě těch záznamů, které vyšly tehdy na těch 7 CDčkách, takže od té doby, od toho roku 2007, se objevilo prostě mezi sběrateli řada naprosto nových, dosud nepublikovaných nahrávek téhož, ale duplicitních. Protože v době, kdy se dělaly tyto zvukové záznamy, tak nebyla možnost, tak jako máme my teď, prostě opravit to. Musel se prostě ten záznam udělat, nahrát, vyrýt do vosku. Z vosku se udělala jakási kovová matrice ještě předtím, než se z té matrice dělali potom definitivní vzor. A udělali se dvakrát, a to se dalo poslechnout tomu autorovi, většinou to byly v tomto případě Voskovec s Werichem, a ti rozhodli, která z těch obou nahrávek bude potom posléze fungovat jako ta definitivní. Ale ta první, kterou oni rozhodli, že ne, tak ta taky existuje. A existuje právě v rukách sběratelů. A to jsou ony dvě verze různé. Slyšeli jste tam, že tam v té jedné říká Krpálek, zatímco na té jedné Krpálka nejmenuje a tak dále. Že jsou to prostě niance, který třeba běžný posluchač nepozná, ale při tom poslechu duplicitních si to uvědomíte teprve. A i třeba vidíte, jak tam Werich jinak křičí, jo? Že to je prostě autentický záznam zase jiného směru. No takže na tom našem kompletu je o 50 nahrávek víc, o 50 čísel těchto a všelijakých jiných unikátů více. Ony jsou tam i hudební rozdíly, hudební niance, a to se přiznám, ale že to i pro mě bylo na hranici rozpoznatelnosti ty změny, ale přece jenom jsem jednu věc našel, která se dá poznat, a to je Civilizace. Ona Civilizace je dlouhá píseň, takže vám pustíme jenom třetí sloku, taky dvakrát, a tady si toho rozdílu jistě každý všimne, kdo bude pozorně poslouchat. Místo jeskyně teď lidi mají dům, vynález kola hnali ad absurdum, zapomněli, že kola patří k vozu, všude jsou kolečka a nikde rozum. Koleček ze zlata je čím dále víc, jenže ta kolečka už neplatěj nic. Civilizace není legrace, to je moc koleček a vůbec žádná práce. My už nejsme lidi, my jsme jenom partaje, žádnej z nás nevidí, v čem ta chyba je.
nikdo neví kudy na to. Jeden volá, zrušte zlato, tam ten po něm hází bláto. Ten ví, kolik tenhle krade, staří volají, skroťte mlady. Ten to řeší čistou rasou, snad prčí nad prázdnou kasou. Dobrý šetří, ten má za tři, Slovani jsou všichni bratři. Národ volá, chceme práci, továrny se nevyplácí, v dolech se nepárá. A v takové situaci zazní fanfára, že přišel spásonosný vozel. Už se věří oslovy, jen když nás ten vozel hlučně osloví. Místo jeskyně teď lidi mají dům. Vynález kola hnali ad absurdum. Zapomněli, že kola patří k vozům. Všude jsou kolečka a nikde rozum. Koleček ze zlata je čím dál víc, jenže ta kolečka už neplatěj nic. Civilizacia není legracia, to je moc koleček a vůbec žádná prácia. My už nejsme lidi, my jsme jenom partaje, žádnej z nás nevidí, v čem ta chyba je. Nikdo neví, kudy na to, jeden volá, zrušte zlato, tam ten po něm hází bláto. Ten ví, kolik tenhle krade, staří volají, skroťte mlady. Ten to řeší čistou rasou, snad prčí nad prázdnou kasou. Kdo prý šetří, ten má za tři, Slovani jsou všichni bratři. Národ volá, chceme práci, továrny se nevyplácí, v dolech se nepárá. A v takové situaci zazní fanfára, přišel spásonosný vozel. Už se věří osloví, jen když nás ten vozel klučně osloví. Tak, civilizace. Asi by bylo dobré i zmínit, že krom těch původních 7 CD a těchto duplicit obsahuje ten nový box i nikdy nevydané unikáty, nebo no vlastně ani ne dříve, nikdy nevydané unikáty, pravda, říkám to dobře. Jeden z nich je dialog z divadla, který není datován, nevíme, ze které je hry. Petr Preisler se domnívá, že by to mohlo být z Balady z hadru, ale nevíme to. Co to je? Co to je? Noha tě A opatrně, než se tam stáli, tak kupuješ si v malým a tak. Jo, a to by mohlo jít, víš? Já je rád, že ty si nekoupím tunu. No to je dobrý, kupa, ty obchodované věce, které jsou jako rád zároveň. Co to povídá? Tak to se dostali na burský vosičky vůbec. Ty přijel, přijel, z Hollywoodu ptáte, tak to burský vosička. Já! To mě prodat. Já se ptám, co je z Megy. Z Megy, a to když se stal začnou ty burku, tak to bylo. A tak co? Ne, tam je samozřejmě škoda, že spousta těch unikátů je vzácných, ale zároveň i dost nesrozumitelných, nebo na hranici srozumitelnosti.
Můžu k tomu? Určitě. No, ono je to tak, že to je z archivu pána, který se jmenuje Jiří Brož, a je to nahráno z roku 34 z Českého rozhlasu. Tak si to představte, jaké technické možnosti ten pán nebo jeho předci měli. To znamená, že samozřejmě je to, už se s tím nedá nic jiného dělat a v archivu Českého rozhlasu ten záznam nezůstal. Takže my jsme samozřejmě strašně váhali, jestli to tam máme zařadit vzhledem k tomu, že to je takhle špatně zvukově. Ale mně se zdá, že je tam strašně důležitá ta atmosféra. Zachycení atmosféry, zachycení toho ztraceného času, který už nikdy jindy nebudeme mít možnost se k tomu vrátit zpátky. A že to je nesrovnatelně cennější, nežli to, že nesrozumitelný dialogy občas velmi silně. Ale prostě je tam z toho patrná to nadšení toho publika. Takže proto to tam je těchto záznamů je tam pár jenom jako několik. Není to celá velká plejáda, ale zařadili jsme to. A lidé, kteří jsou sběratelé a nadšenci a rozumí věci, jako Vladimír Jus nebo František Cingr, tak říkali, určitě to tam dejte, to stojí za to. To já s tím taky souhlasím, to stojí za to. Protože teď si právě ukážeme na několika ukázkách, jak je to publikum, nebo jak to publikum bylo pro Jana Wericha důležité a jak někdy opravdu i nám posluchačům může chybět, může scházet, neslyšet reakci publika. Vrátíme se trošku totiž zpátky v čase, teď nemyslím u Jana Wericha, ale u těch našich kompletů. Je vlastně první komplet, který ne zcela, ale trošku souvisel s Janem Werichem, byl dobře odtajněný Miroslav Horníček, který vyšel před 2 lety, v roce 2018. A samozřejmě s tím, že jak je známo, všem znalcům Wery s Horníčkem spolupracovali v 50. letech, v podstatě navázali na ty předscény, které dělal Jan Werich s Jiřím Voskovcem, tak v tom kompletu jsou obsaženy. A jsou tam, jak ty známe s publikem, tak se podařilo objevit i 3 nahrávky, které byly natočeny ve studiu. To jsem se snažil, je tam hodně protlačit ty nahrávky. Úporně jsem je hledal, trápil jsem tím Naďu, pamatuju si to doteď. Trápil Naďu i zvukaře, aby tam opravdu byly. A i pro mě to bylo takové milé překvapení, protože já jsem viděl o 2 nahrávkách, které vyšly na desce, a při tom usilovném hledání, pátrání se ještě vynořila úvaha o životě, vlastně z velké předscény ze hry Potopa, a tu se teď poslechneme. Tak vy tedy tvrdíte, že čas neexistuje? Ano, tvrdím. No prosím, ale jestliže si škrtnete pojem času, tak nemůžete přistoupit k ostatním důležitým pojmům. Jako co? No jako třeba život. No pardon, tedy život je důležitá věc. Ovšem. Ano, o tom by se mělo víc psát a víc myslet. Já myslím, občas. Já myslím rád. Já si totiž myslím, že myšlení má budoucnost. No, doufejme. A chci říct, že vy nemůžete vůbec o životě myslet. Když jste si škrtl pojem času, tak vám chybí základna, protože lidský život probíhá v čase. A vy nemáte míru, vy nemůžete říct, jestli lidský život je dlouhý nebo krátký. A to je důležité vůbec, ta míra? Ovšem, to samozřejmě, protože jestliže nemůžete lidský život měřit, tak ho nemůžete ani popsat, charakterizovat, definovat, nic. A ona není nějaká oficiální definice života? Pokud vím, tak není žádná taková. Ovšem, já si myslím, že jestli není, já pevně věřím, že se na ní pracuje. Ale no to určitě. No, přece nás nenechají tápat. Ale no samo sebou určitě někde už je nějaká komise, která schání budovu, že ano? No to je taky základ, protože přece nebudou hledat definici života pod čirým nebem. Ano, ono potom sprchne a co bude, ano, že ano? Ano. No avšak já si myslím, není-li nějaká oficiální definice života a v zájmu naší debaty, která dobře probíhá, prosím, že bych navrhl svoji definici. Prosím. Ne, že bych nějak se vnucoval já. Když má někdo lepší definici, prosím, já rád ustoupím, publikovat to nehodlám. Já se nikterak do popředí netlačím, chraň pánbu, a totiž chraň příroda. Já jsem řadový byl a řadový zůstanu. A hlavně, když poslední dobou mě bylo naznačeno, abych si hleděl svého, že ano, tak mám více času, jsem přeci jenom doma. A děti nemáme. Moje paní neměla příležitost přijít mezi lidi a spousta knih a časopisů to odbírám. A jak tak, o čem já to vlastně tady povídám? Teď nevím.
O životě. A definice života. Ano, ano. Chci říct si, že jsem si všiml, že život vždycky stál, stojí a bude stát za to, aby ho člověk dožil. To jo. Ono se totiž s ním víc dělat nedá. To ne. Ovšem jsou dny dobré, jsou dny horší. A to tak bylo vždycky. Co by musel říkat takový Noé? Co to prosím? No, co by musel říkat takový Noé ve své době? Já vím jenom, to je prosím, to je zvuk nebo jméno tamto? Noé, no to je jméno. To je jméno? Noé, píše se to Noé. Noé. Ano. Noé. Noa? No ne, že to je jméno. Já vím, Noé. Ano, píše se to Noé. Noé, Noa. A vy neznáte Noa? Ne. A já myslel, že jo. Ne. Ale určitě jste to o tom četl, zapomněl, jak mu Hospodin dal pokyn a on začal stavět na kopci loď. Loď na kopci? Ano, on začal na kopci stavět loď. No to je přece blbost. No, oni... Loď na kopci. oni se mu tehdy všichni blbí smáli, to je pravda. No, ovšem, když loď... Tak především na kopci. Tak. No jak je zřejmé, tak mě taky to publikum trochu chybí. Ale tak třeba si zvyknu a na konci toho našeho povídání se konečně uvolním. Ale můžu ještě já tady k té nahrávce? Totiž jo. To je úplně jasný, že tam muselo to publikum hřímat a známe to i z té nahrávky s živým obecenstvem, že jo? Takže vidíte, jak ti lidé na každou repliku, jak jsou to prostě salvy smíchu. A je pravda, že člověk si vlastně roubuje i na ten smích těch ostatních posluchačů, protože opravdu je to kolektivní záležitost, i ta kolektivní reakce. Proto se třeba absurdně, nebo vlastně pro mě naprosto nesnesitelně střihají smíchy do nahrávek, které jsou bez publika. Ale tady to vidíte, že to je, sice je to úžasný, že to tehdy ten Cincibus zorganizoval, že to nahráli v 58. roce ve studiu, ale prostě ti lidé, to publikum tam totálně chybí. To chybí. Mimochodem, tahleta úvaha o životě záměrně chybí v tom kompletu Summa Summarum, o kterém už taky byla zmínka tady. Pak jsem si říkal, že jsem ty prescény přece jenom duplikoval už v tom Horníčkově, takže by to stačilo. Ale samozřejmě ty s publikem, ty notoricky známé, ale i ty méně známé, ty bonusové, jsou obsaženy v tom kompletu, pěticédečkovém, verichovském. A taky tam třeba k slyšení prescena nazvaná Lev v salonu ze hry Cézar, tak abychom si taky užili Vericha s Horníčkem a s publikem, tak si dáme ukázku z Lva salonu. My jsme předtím něco říkali tady. O Cezarovi. Jo, o Cezarovi. Jsme mluvili. Pánové, poslyšte, ten projekt tak zadlužené. Kdo? Cezar. Ale prosím vás. Samej dluh. A ženu prej má. Ale nepovědě. A čí ženu? No svou. On je ženatý? Ovšem, skalpurní. A teď on chodí s tou, jak se jmenuje taková ta černá, no, taková egyptská štětka to je. Kleopatra. Jo, Kleopatra. Vašnosti tam ale zahejba. Joj! To je teda zatáčka. Tedy přeloženo do němčiny. Já vám řeknu. Kde věřil, co je na světě filologů, že ano? Vašnosti, teď tvonuju troubou, ten je kozle. Ten je kozle. A prý to být, jak jsi tak říká, velikej bůh. Velikej, to tedy jako... Vašnosti, ničemové! Klid, my vám je seženu. No kolik jich má být? To si odpíkáte! Na koleno! Na koleno masírovat! Na koleno! Děti mu zdrhli a on se ožral. Já přeci mám příroční lístek honební, tak vím jak nazvěst. Musíme dát pozor, teďka jsou lvi zlí, oni se třou, tak pozor. Hlavně vy se ho nesmíte bát, až ho uvidí. To vím. Šelmě se musí dívat člověk přímo do očí, protože šelma je sedlák. Jo, jo. Šelma je ohromnej sedlák. Jo.
Jsem zamýšlen příteli nad zlobou lidskou. Udělali my jsme něco tomu člověku, co nás tam vrhl do kabiny lvové? Nic! Oč lépe jsme se domluvili s tím lvem. Ano, řekl jsem, aby se nechal se začít elegrace a bylo. Jo. Požádejte nějakého bližního svého. Nevyhoví. Nebo manželky bližního svého. Nevyhoví, lidi jsou zvěř. Ano. A přitom si ještě jmény zvířat nadávají. Ano, a tím zvířatům křiví. No jak? No vemte třeba. Jenom takovýhleho lva. Jo. Tak to se řekne lev salonu, lev společnosti. Ale viděl jste někdy lva skutečnýho, čtyřnohýho? Že by si balil do kufru smoking? Že by jel do našich světových lázní a tam se flákal z baru do baru? Smoking? Do našich světových lázní? A proč náš? Já sám žiju velice hektickým společenským životem. Já jdu z premiéry na premiéru a všecko v teplákách. Ovšem já mluvím o lvu společnosti Bivše. Já bych se nestaral o společnost Bivše, já bych spíše sáhl do horkého dneška. A všímal bych si, kterým zvířatům se právě dneska lidé přirovnávají v denním životě. A kterým zvířatům nejvíce křivdí. A to je prase. Jo. Na každém kroku slyšíte špinavé jako ano. Prase. Nepořádné ano. Ano. Tluste jako a prase. A to se říká, tohle se říká. To jsem nikdy neslyšel, dovolte. Jak tomu přijde třeba svalovec, že ano? A nemám rád takovou satiru, která by mohla být taky na mě, to ne? Máš tu něco, nebo? No jenom, že to je z archivu Jiřího Borovičky a že to je vlastně taky věc, která byla jako novinka, kterou jsme dali na to suma sumárum, protože předtím to nikdy nevyšlo, jo, takže je to taky unikátní záležitost. Ale vyšlo. Vyšlo v 2005, no. No, vyšlo to na těch, na přescénách, na těch jako 30. bonus. A pak vyšlo na tom Horníčkovi, ale teď je to aktuálně na suma sumárum. Na tom suma sumárum. Jak tak posloucháme ty ukázky, tak mně dochází spoustu věcí. Třeba si tak kladu otázku a říkám si, když si představím ty, co nás sledují, jestli čekají, že se o Janu Berichovi něco doví, nebo nečekají. Tak já vás můžu uklidnit, že se až toho za stolik nedovíte, ale že unikátní to naše setkání je právě v tom, že se tady tak volně povídáme a pouštíme ukázky a lákáme vás k dalšímu poslechu a zájmu o dílo geniálního Jana Wericha. Myslíš, že bych mohla teďko říct o té písni národů? Určitě, to jo? Jsme vlastně zapomněli. No. Na tom kompletu Osvobozené divadlo, který je v tom formátu MP3 a který se dává do vínku, jakože to je opravdu totální komplet z toho, co do letošního roku se našlo mezi sběrateli i co existuje v archivech. Ale chybí tam jedna nahrávka, a to sice Píseň národů, což je výstup a písničky z Reví Cezar z roku 1932. A toto vyšlo v 90. letech. Jenomže od toho roku 90, v těch 90. letech se ještě nedodržovala pravidla, kdy se oslovovali původní autoři těch původních záznamů, pakliže to byla nějaká hudba, která vznikla mimo naši republiku. A nebyly takzvaně autorizovány, protože se to prostě za dobu bolševiků vůbec nedodržovalo, nějaká autorizace, to se na to naprosto kašlalo. A ještě počátkem 90. let taky se to ještě nedodržovalo. Jenomže už v roce 2007 už se to začalo hezky dodržovat a tehdy dědicové těch původních autorů právě písně národů nedovolili, aby už na tom kompletu v tom roce 2007 na těch 7 CDčkách tato píseň byla. No a takže když jsme začali dělat tady tento formát nový, tak první věc, kterou jsem prosila, jestli bychom teda nemohli zaručit, aby byla autorizovaná ta píseň národů. Jo? To je prostě, oni se tam dělají legraci z Američanů, z Francouzů, z Němců a tak dále a do toho právě zpívají. No, nepovedlo se to a dokonce ti dědicové řekli, že kdybychom to náhodou tady v tom kompletu vydali, tak nebudeme platit pokutu, jako se obvykle to dělá,
ale že budeme muset celý náklad dát do stoupy. Takže to tam jediná věc, která tam chybí. Ale není to opravdu naše chyba, jo? Je to opravdu záležitost těch dědiců, kteří se rozhodli prostě takto a musíme to respektovat. Někdy je to ošemetné, no. Proto se vždycky líp pracuje s mluveným slovem. Tam ten souhlas nějak dostaneme. Skoro vždy. I když si říkám, jestli se to striktně dodržuje i třeba u těch raritních nahrávek, které se někde objeví a že se ještě stále objevují, což mě neskutečně těší. Právě když jsme připravovali ten komplet Summa Summarum, tak jsem se na to těšil, říkal jsem si, konečně to všechno bude pěkně poskládaný, ale říkal jsem si, chtěl by to objevit i něco raritního, co ještě nikdy nevyšlo, jenomže Jan Werich už je docela, když to takhle řeknu, vydavatelsky vytěžený. To jinak samozřejmě stále má co dodnes říct. No, ale přesto se povedlo něco najít. A my si tady postupně poslechneme tři ukázky. Ve dvou případech nebudou teda úplně celé, ale v jednom případě ano. Ukázky takových raritních snímků. Tak, první ta raritka, nazvali jsme ji Jan Werich na estrádě, protože je to skutečně z rozhlasové estrády z 50. let. Ovšem znovu rozhlas tu nahrávku nemá, nevlastní, a naštěstí jistý pan Fiegner z Brna byl takový fonoamatér a zajímal se prostě o techniku, tak si v 50. letech vyměňoval zvukové dopisy s jakousi kamarádkou a vždycky si tam posílali různé podněty, třeba co je zaujalo v rozhlase, ve vysílání a tak dále, a tak dále. Bohužel ty dopisy se samozřejmě přemazávaly, jak se to posílali zpátky, ale zrovna ten dopis s tím Werichem na estrádě, s tím 10-minutovým záznamem se zachoval a dokonce i v dobré kvalitě. Takže takhle máme aspoň možnost slyšet Jana Wericha nejenom v interakci s Miroslavem Horníčkem v té době, ale i samotného před publikem. Chci mluvit vážněji, chci mluvit opravdu vážněji. Ta paš v zábavě musí být i poučení. Já kdykoliv otevřu rozhlas, tak se o tom sám přesvědčuji, že ano. Já nevím, jestli mám tu smůlu jenom já nebo vy, ale vždycky se dozvím, kolik ta kráva nadojila. Tedy já musím říct, ono mě to poučí, ale nebaví mě to. A ta jediná věc, co bych se chtěl dozvědět, to tam nikdy není. A totiž, co ta kráva říká, když jí ta dojička těma ráno studenýma rukama šáhne na to vemeno. To musí být hrozný. No ale já právě proto, aby v tom bylo také nejenom zábava, nejmenších poučení, tak bych se rád vrátil do těch dob, kdy nebylo nic. Lépe řečeno, kdy bylo nic, protože my máme v našem jazyku mateřském máme dvojitý zápor. My říkáme to, není nic. Ale co zajímavé, když řekneme, to není něco, tak to znamená, když to není něco, tak je to nic. Ale přitom říkáme, to není nic. Když nic není, tak je něco, že ano? Ale já bych se právě chtěl vrátit do těch dob, kdy na této planetě bylo nic, tedy, ale sakum perde, opravdu nic. Tedy, a najednou zčista jasná buňka. Tedy, a ta buňka, to je zajímavé, ty se dělili, jak je vám známo, ty se tady rozmnožovali dělením, to nebylo nic, tak najednou dopoledne, 10:30, to nebylo 10:30, protože nebyly hodiny, ale byl takový čas, že by bylo 10:30, kdyby bylo 10:30. A najednou tak kolem 10:30, hrc, frc a byly dvě. Jo, a za 11:05, hrc, frc a byly 4 a brali dětský přídavky. Ovšem, tedy bylo to rychlé, ale bylo to bez toho nejpříjemnějšího, protože co je na tom nejkrásnější?
nejkrásnější právě na tomto hrc-frc, a jsou 4 nebo 8 podle toho, je to, že je tady ta věčná nejistota té lidské duše, zdali ona nebo on, a ona má ty, si říká, a přeci snad, a on čeká, a máme Puškinu o tom píše, a hry se na to dělají, a pak je to ona, je to láska, to, co ten romantismus, Goethe, 108 a jí bylo 16, a různy, a co se toho napsalo, a to ještě přibývají, najednou je ona, a on, teď ona kouká na něj a na ní, ten kouká na ní a má koukat na ní. Jo, ale někdy je to on a ona, jiný trojuhelník, a víme, jak to zpracovává Molière svým způsobem, Gogol, Puškin, Shakespeare. V každé době, v každé éře je vždycky ten problém těch tří, ona, on, nebo on a ona. I v naší době máme trojuhelník, milostný on, ona a traktor. Samo sebou není to tak hezky jako Molière nebo Shakespeare nebo Puškin, ale zase o to méně se to čte a za to víc tiskne. Když poslouchám ty nahrávky z 50. let, tak mě vždycky fascinuje, kolik si ten Jan Werich toho vlastně mohl dovolit. Jak v tom dobře uměl chodit. Co mě díky dalšímu objevu fascinuje, je taky, že ten Werich vlastně dokázal být v podstatě stejný myslitel, nebo dokázal být stejná studnice moudrosti a vypravěctví, jak před publikem, nebo třeba ve studiu, tak ale i v soukromém životě. A tuhle ukázku, která souvisí právě s jeho vystupováním v soukromí, tu by si vlastně možná na ně mohla uvést ty. Ano. To je nahrávka, která je z archivu mého, dá se říct, opravdu životního přítele, který nasměroval všechno, co následovalo po mém studiu divadelní vědy, mého spolužáka Prokopa Voskovce. Že Prokop je synovec Jiřího Voskovce, jeho tatínek Prokop Voskovec byl bratr Jiřího Voskovce a samozřejmě, že se ta rodina stýkala, přátelila i s Janem Werichem. A v 64. roce pozvali Voskovcovi, tedy paní Maruška a starý pan Prokop, pozvali Werichovi, to znamená paní Zdeničku a Jana Wericha, k sobě do holešovického bytu. A Prokop se domluvil s Janem Werichem, jestli by si to mohl nahrát. Takže pustil vedle sonet duo, a je to samozřejmě zase velmi amatérsky nahraný, ale nahrál v podstatě celý večer. Oni si tam dobře dávají do nosu, jedějí, pijou, vyprávějí si o všech svých přátelích a zároveň i trošku drbou. A vidíte tam, nebo teda spíš slyšíte tam, jak ten Werich je pořád opravdu autentický, že je to ten Werich, jak ho známe z toho jeviště, tak ho tady naprosto zásadně poznáváme i v tom vyprávění při tom jídle. Že to není vůbec člověk, který by jakýmkoliv způsobem si dával na sebe nějakou škrabušku. Že on tak, jak myslí, tak, jak uvažuje, tak jedná. Je to prostě z něho to naprosto totálně vyvěrá. No, takže toto je taky nahrávka, kterou Prokop celá léta měl doma a pouštěl nám to vždycky při nějakých večírcích našich. Takže pro mě to není novinka, ale takže, že jsem získala souhlas jeho ženy, protože Prokop už taky zemřel, jeho ženy Vlasty, že jsme to mohli zveřejnit a mám z toho velikou radost, protože si taky zároveň vzpomínám nejenom na úžasný Jana Wericha, ale na všechny ty lidi, kteří se tam u toho stolu sešli. A my jsme samozřejmě z celé té nahrávky, která má asi 21 minut. Nahrávka měla asi hodinu 10 nebo kolik. No, protože to byl celý večer. No ano, tak my jsme vlastně z té nahrávky do toho kompletu použili právě jen takovou výseč těch 20 minut, to zásadní právě, kdy tomu Janu Werichovi je rozumět a
Ano, to je pravda. Je to k věci. To je pravda, protože oni tam často, promiň, že ti skáču do řeči, ale oni si takhle právě skáčou do řeči furt. To znamená, že tam není vůbec se rozumět ani jednomu a do toho ještě jedí, takže taky další. A pak najednou všichni zmlknou, Verich si vezme slovo a je tady toto, co teď uslyšíme. Tak. Já tady jsem tam šel, jsem si řekl, co já mu vlastně chci. A pak jsem si tenkrát řekl, co si říkám vždycky od té doby, když do pánům prezidentům. Víš, co je, Niku, sedneš si, pozdravíš a budeš mlčet. On musí začít. Daří se ti to někdy? Co? Když dělám roli, tak mám disciplínu. To si hraju roli, víš? Já vám tam řekl, co říkal Drtina o tomhle příběhu. Jo. No, když já jsem tam přišel, tak musíš s námi mluvit. Já jsem byl ale zim, byl tak laskav a si mě pak mohl říct, že ono bylo tam, jestli myslel mě nebo nemyslel. A on mě říkal, ne. Já jsem říkal, a mohl byste mě říct, pane ministře, kterýho komika, on mluvil o komikovi, kterýho komika jste myslel, který se právě teď vrátil ze Spojených států, protože mě to ušlo. Říkal, no, prosím, když to budete takhle, no tak ano, tak to můžete brát na sebe. Já jsem říkal, no ne. A to říkáš moc rychle, pak on to jistě říkal, že jsem říkal, že bylo slyšet ty kručí vřiče, jemu nebo... Ano, já jsem říkal, no podívejte se. Nejde o to, že to můžu brát na sebe. Ono jde o to, jestli jste mě myslel. Jestli jste myslel někoho jinýho komika, můžete mě jmenovat, já se vám omluvím, prosím, a odejdu. No ano, já jsem vás myslel. No, říkám, no dobře, no tak a teď mi prosím vás řekněte, když jsem dezertoval z armády Československu. No, no, čestně. Předtím, než nastal kolaps ve Francii, tak vy jste ujeli z Moskvy do Ameriky. Já jsem říkal, a to mi já nevím, protože já jsem nevěděl, že kolaps Francie nastal 14. ledna roce 1939. Ona mě kouká. Říkaj, jak to 14. ledna se no, já jsem byl naposledy ve Francii, 14. ledna 39, a od té doby jsem do Francii nebyl. Tak jsem nemohl dezertovat. No moment, ale já mám takové informace, já jsem byl, podívejte se, pane ministře. Vy jste minister spravedlnosti a já jsem klám a komik. Já jsem se vrátil, abych dělal svoje povolání, vy jste se vrátil, abyste dělal politickou kariéru, já vám v ní nemůžu překážet, protože já nemám tu cti žádost stát se ministrem. Následkem toho se nemusíte vůbec o mě starat. Vy spíš byste mohl překážet mě, protože ze sebe děláte špatného klauna. Jo, kdyby domovnice nebo posluhovačka říkala o mně, že jsem dezertoval z francouzské armády nebo z československé armády, a že bych měl být zavřený, no tak bych ji nechal sebrat pro utrhání na cti. Ale mohla by to říkat, protože je kráva a může si to dovolit, ale minister spravedlnosti osvobozené vlasti nesmí být kráva a nemůže si to dovolit. Já vám řeknu jednu radu pro život, pane ministře, a pak půjdu. Komici se rodějí. A ministři se volej. Já budu dlouho, dlouho ještě komik a na vás si nikdo už nespomene, že jste byli ministr. Já vám poručím. Ono to asi nebylo úplně zřejmé, o kom je řeč. Možná jsme to měli před tou ukázkou zmínit, tak to zmíníme teď. Ale teda pokud jsem to pochopil správně, tak to byl Prokop Drtina. Ano, byl to Prokop Drtina, ale on si tam v tom celé, v té nahrávce, si tam Verich bere do úst i řadu osobností jiných, které jsou obecně uznávané, protože má s nimi prostě zážitky, kdy se ti lidé projevili jako úplně jinak, nežli ti, kteří jsou oslavovaní. Takže i v tom je to zajímavý. Kromě toho, jak jsem říkala, že jako drby, tak jsou to jako, dá se to říct, ale zároveň je to prostě postoj toho člověka, který má tuto zkušenost. Ale tak si myslím, že to pořád ještě na hranici,
že jsme se nedopustili snad nějakého bulváru a pomluvačství, když jsme tady ten úsek použili, ten úsek nahrávky. Ne, já myslím, že myslím, to je v pořádku, že to že lidi to mají tak... právo. Ano, to, že ano, on má tuto zkušenost. Jako, jak uvažoval, jak přemýšlel. Tak nikomu to od vydání nevadilo, nikdo se neozval. Co si to dovolujeme tam dávat velikou kritiku prokopat drtiny a který má Grida. Ulici a který má ulici na Smíchově a gymnázium se jmenuje. No a ještě Pavel Tigrida, že? Ano, Pavel Tigrid je tam taky docela pranýřován. Takže to zase byl objev pro mě. Musím se přiznat, že to já vždycky jsem rád, když se takhle něco objeví. To jsem byl velmi potěšen. A kdysi jsem ještě učinil jeden objev, někde na internetu, že neznámému dárci, zřejmě asi nějakému zvukaři, který točil s Janem Wirichem pana Tau, můžeme poděkovat za takovou legrácku pětiminutovou, kdy právě Wirich načítá a opravuje se, ale zároveň to doplňuje i tými improvizacemi. Tak si poslechneme breptajícího Jana Wiricha. Chvilku přemýšlel, co by vyčaroval. Blablabla. Znovu. Protože obě kouzla se mu líbila a honem otevřel dveře spíže a vyšel. Do prdele, to jsou děsně dlouhý věty tohle. Jen to dořekl, pan Tau zatočil buřinkou, zatím dost, jo. Mana. Toho panáčka si dal Emilovi ty, tatínku, to je znovu hovno, znovu. Tatínek otevřel aktovku a nad vodou se zaleskly rybí šupiny a voda se rozstříkla a z řeky vystrčil hlavu kapr Albert a do prdele. Jmenoval se Alík a byl tak smutný proto, do celý do prdele znova to škrtněte, zahojte. A navíc Emilovu rukavici s vyšitým norským vzorem vloček a hvězdiček bílou vlnou na červené vlně. To je blbý to. Ještě jednou, až on mi to dal jinám a já to tady nemám. Už to je dobrý. Pan Tau znal ještě jiná kouzla, no ale ta se k rukavici a psu Alíkovi nehodila. To, co se slonem, který stříká místo vody z chobotu limonádu. No možná, že by pomohl kouzelný dalekohled, kterým se dalo hledět do bytu přes střechy a krz zdi domů. Pan Tau pokrčil rameny. Proč ne? A vstoupil i se svými krásnými psy do prdele. To je dobrý a ta první není dobrý, já to dám ještě jednou. Já se přitom nesměju. Já nevím, kdo se přitom může smát. Jo, ale takové temno. A to tedy není samozřejmou smetana, to je jiný smetana. To je Jirásek, ale to je temno. Račte se podívat okolo sebe, co to bylo za spisovatele, jak už tenkrát on viděl hovno. A my dnes taky. A proto já znovu opakuji, přátelé, my málo čteme. A my málo čteme vázané knihy, my čteme paperback, kdo to nějakživ slyšel. Aby copak takový český emigrant třeba, tedy ne emigrant, ale spíš řekl bych exulant, jako byl Jan Amos Komenský. Ten si nevzal sebou žádný paperback. A taky potřeboval hajzl papír. Jenže on slovanským způsobem dřevíčkem si prdel vytíral. Na salamance se tomu pak vyučovalo. Český způsob vytírání se tomu nazýval. A nadále i já používám dřevo a nenechám
si vymluvit, že je to urážka katolicismu, protože kříž byl také dřevěný. Tak srp je železný, ale tím přeci si prdel vytírat nemůžu, protože co kdyby mě tam vlítlo kladivo? Co bych pak nosil na klopě? Hovno, ne, no to ne. Tak můžem, paň. Vidím, že jsem vás trochu pobavil. Jo, mám to hrát jako Kopecký to říkat, nebo jako já? Jako já, jo. Račte vstoupit, vy? Zonko, domů. To si vyberte, pánovi. No jo, legrácky, legrácky při natáčení. Tak my teď trošku právě zvážníme, protože jsem si říkal, že by bylo i dobrý, aby zaznělo něco z doby, kdy už Jan Werich nemohl být veřejně činný, čili ze 70. let. A mám na mysli ukázku z poslední Forbíny, tak to bylo nazváno, z posledního setkání Wericha s Voskovcem ve Vídni v roce 74. To už taky kdysi vyšlo na CDčka, ale díky Nadě. Nám se pak dostal do ruky úplně kompletní záznam té poslední Forbíny. Navíc mě učarovalo, to jsem vůbec netušil předtím, že ta nahrávka byla pořízena stereo, i když to bylo jenom vlastně pro účely jejich, pro domácí účely Voskovce Wericha. Tak jsem říkal, to musíme udělat nový střih a já mám rád stereo zvuk. Navíc v té době to byla docela vzácnost. Tak jsem si říkal, to tam musí být pěkně ve stereo. Tak jsem trošku potrápil zvukaře, ale vyhověl. Zvukař Petr Beneš, který dělal master už jak tomu Horníčkovi, tak i suma sumárum, vlastně i Voskovcu Werichovi, teď tomu kompilu taky dělal celkový master, tak mi vyhověl. Takže pokud nás třeba sledujete jinak než přes mobilní telefony, třeba v televizi nebo počítači a máte dobrý zvuk, tak si můžete užít ukázku poslední Forbíny stereo. A můžu ještě k tomu? Ano. No, jenom, že to je z archivu Karla Kuliše, který dělal Werichovi sekretáře a jezdil s ním právě i do té Vídně, kde se setkával, a toto je poslední setkání Voskovce s Werichem ve Vídni v 74. roce. A Karel si to tehdy všechno zaznamenával. A poté, co i Karel Kuliš zemřel, tak syn Karla Kuliše dal k dispozici celou tu nahrávku, protože když jsme ji vydávali tehdy jako poslední Forbínu, tak to rozhodoval ten Karel, co se z toho vytáhne a co ne. Aha. Když to teď to rozhodl Jakub. Takže to, co je tady na tom suma sumárum, je trošku jinak, nežli to, co je na poslední Forbíně z roku 74., která vyšla jako samostatný titul. Je to tak, že jsi tak vybral? Že jsi vybral trošku jiný pasáže, než... No, já jsem to vydal celý. Nebo ty jsi to vydal celý, tak se. Suma sumárum. Jediný, co jsem dal pryč, to asi už nikoho nezajímá, ale tak třeba nějaký fajnšmekr, ano. Jediný samozřejmě, co jsem dal pryč, když se třeba otáčel magnetofon, jo, když tam byl nějaký střih, jakože, aby to hezky plynule navazovalo, takže... To, kdybych vůbec neřekl, tak nikdo ani nepozná, že tam nic takového bylo. Že tam je střih. Ale slova jsou tam všechna. V té poslední Forbíně. No, třeba přijde člověk z Moravy, učitel. Představíte mě a říká, mohl byste mi poradit, já jsem mnou v Praze, kde bych dostal desky vašich pohádek. Tým fárům. Který vyšli na deskách. No, vyšli na deskách, ano. Já jsem to namluvil. A já říkám, to bych vám nemohl poradit, protože nevím. A on říká, no já to hraju dětem už leta, už je to tak obehraný, že se to nedá hrát a koupil bych rád pro tu školu nový, protože ty děti to chtějí. Já říkám, já vám nemůžu poradit, kdybyste to koupil, protože nevím, ty se neprodávají. A on říká, a proč se neprodává? Vám nevím. Snad je to trest na mě. A on se zamyslí a povídá, no dobře, tak když to trestá někdo vás, tak proč trestá ty děti?
který to mají rádi. Ty děti to nemůžou slyšet a mají to rádi. Oni jsou potrestaný. Vy jste to napsala, namluvil, vy nejste potrestaný. Vám to neschází. To je logický, to, co on říká. No, no, tak to tež platí o Švejchovi. Já jsem nahrál, dělal jsem to 10 let, spíš pro svou zábavu, nahrál jsem Švejcha. Editoval jsem to, nahrál celý. No tak ten suprafon to nelisuje, ten konec, a neprodává. Aspoň donedávna ne. Mluvil jsem s ředitelem, který už tam není. No tak ten se tvářil tak, no jako tam ta taková ta vědma a ta, co se dělá na tom, jak se jmenovala na tom ostrově, co věštila, říkala, překročíš-li řeku Hális, velkou říši zničíš. Delfách. Ano, to. Ibis, red Ibis. Ano. Ani tak, ani onak, ano. Vyber si to. Ano, to je Nanut Hamitl. A ovšem je ještě jedna firma, která vydává, licuje desku. Táto povídej, tomu s Janou jsem udělal. No já nevím proč, ty si to vysvětluje tím, že tam ta firma není, ne, není zbabělá, nebojte, nikdo nic nezakázal, tudíž to dělá. Ovšem na druhé straně dělal jsem s divadlem, jsem měl dělat něco se Suchým, víš, nikdo jim nic nezakázal. Přišli za mnou, já je varoval, já říkal, hoši, to nepůjde, to vám zakážu. A to mělo být v divadle? Divadle. V semaforu. Vytištěný program byl, bylo vyprodáno dokonce. A v poslední chvíli přišli ke mně za mnou do bytu a byli takový, trošku se styděli a říkali... Kdo přišel? No, ten ředitel. Ze semaforu. Ze semaforu. A, že prej, abych se nezlobila, že se to nemůže dělat, že někdo telefonoval. Já jsem jim říkal, no já se nezlobila, já jsem vám to říkal, že to se nepůjde. Přijdou vojáci a říkají, jestli bych přijel za ním a dělat besedu. Že mě pošlou auto, já říkám, zeptejte se na to, jestli by to snad... A oni říkali, no nám, říkal náš důstojník, ten kulturní, že jo. A já říkám, já se zeptá ještě jednou. A pak, když to budete mít potvrzený, já přijedu rád. Tak pak už nepřijdou. Že se zeptali, že někdo jim to rozmluvil. Nebo přijdou z Brna studenti a říkají, jestli bych přijel za nima do Brna na univerzitu na besedu, že mi pošlou vůz a já říkám, no já bych přijel rád, já jsem v Brně dlouho nebyl a mám Brno rád, ale zeptejte se na to, no to se opakuje. No já oni vím, pak že... přijdou a říkají, tak ono se to nedá dělat. Čili je to taková věc. Nikdo nic nezakázal, ale nedá se nic dělat. Už jenom ta poslední věta v té ukázce, myslím, že krásně definuje tu dobu normalizace, nebo výstižně teda, lépe řečeno. Ani nevím vlastně vůbec, co k tomu dodávat. Já bych jenom k tomu dodala, že to je tak dobře, že už můžeme vydávat toho Švejka a všechny ty nahrávky, že se nemusíme bát, že by to někdo sice nezakázal, ale nemohli bychom to vydat. Takže jsem vlastně hrozně šťastná, že se to všechno zobrátilo a doufám, že se to nezobrátí zase zpátky. Budeme doufat. Ale samozřejmě, abychom nekončili tak... optimisticky. Tak, ne, tak ponuře, jako, že, jak ten, jak promluvil právě Jan Werich s Jiřím Voskovcem. Tak byl tu zmíněn, v té ukázce byl zmíněn Jiří Suchý. A tak to mě právě přivedlo na myšlenku ukončit to úryvkem z toho legendárního vystoupení v pražské Lucerně v roce 77, 50 letům první hry Osvobozeného divadla ve Spocket Revue, čili se zase obloukem vracíme k tomu Osvobozenému divadlu. Zase pro znalce, ten záznam z Lucerny v takové sestříhané podobě
vyšel v roce 90 na desce a na kazetě. A mně se to nějak nelíbilo, nepozdávalo. Já jsem si říkal, že by to chtělo vydat trochu důstojněji. Zase nechtěl jsem to úplně vydávat celý ten záznam, protože tam v jedné části hovoří František Filipovský a je tam různé hudební hosty. Až v druhé části právě přebírá žezlo Jiří Suchý a ten si právě pozval taky pár hudebních hostů, takže Matušku. Sám to zaspíval a hlavní hvězda pak byl Jan Werich. Z první části jsme do toho sestřihu Lucerny vstřihli dopis, který poslal Miroslav Horníček, který nemohl být přítomen, a který právě četl František Filipovský. Teď jsem sice prozradil tu anabázi, jak to vznikalo, ale doufám, že jsme to udělali šikovně, že nezasazený posluchač by vůbec nepoznal, že jsme stříhali z první a druhé části. A tak říkal jsem si, že můžeme trošku poodkrýt tu dramaturgii a vůbec, jak vzniká takový komplet a jak se třeba pracuje s těmi nahrávkami. Snažili jsme se samozřejmě vždycky k tomu přistupovat důstojně a citlivě, tak aby nebyl posluchač o nic zásadního ochuzen. Je to tak, že? Ano, a ještě bych jenom dodala, že to je ano. Taky zase z archivu toho Karla Koliše, který nás zásobil v době těsně před svým odchodem z tohoto světa docela velkou sumou svých sbírek, takže jsme mu také hrozně vděční za to všecko, co poskytl, protože to není jen tak, že se náhle prostě na vás někdo obrátí s tím, že má tady tyhle věci a že by chtěla, aby se to vydalo. Mně to přišlo tehdy, jakože to je nádherná situace. A jsem za to velmi vděčná. Ale už je dobře, že jsme to mohli zužitkovat. A já si říkám, že když máme tu Lucernu jako poslední ukázku, že tou by celé naše povídání mohlo končit. Takže nevím, jestli ještě celkově chceš na něco dodat? No, já bych jenom chtěla dodat, že je to prostě fantastický, že můžu spolupracovat s tak zajímavýma a inteligentníma a prýma lidma, jako je mimo jiné taky Jakub Kamberský, protože jenom jeho paměť, to je prostě něco fenomenálního, protože on si to všechno pamatuje. Já si to tady přečtu, že jsem udělala chybu a že jsem řekla blbě letopočet, ale on si to všechno pamatuje. A nehledě na to teda, že má velmi osobitý a zajímavý pohled na ty zvuky a na ty zvukový záznamy a dokáže z nich vybrat opravdu něco podstatného. Takže to je jeden z těch lidí. No, pak samozřejmě ten Petr Preisler, to je taky osobnost číslo jedna. Ten Jan Miller. No prostě já bych hrozně nechtěla zapomenout na všechny, ale jejich velká řada. I ti zvukaři třeba zrovna na ten Petr Beneš. To jsou všechno lidi, kteří tomu dávají opravdu celou svou duši a vědí o tom pozadí toho strašně moc, takže já se můžu na ně totálně spolehnout. A díky tomu taky vznikají prostě strašně zajímavý záznamy, který, když to vidíte v tom kompletu, všecko, co jsme za těch pár desítek let vydali, tak je to prostě fenomenální, fenomenální. A ještě bych jenom k tomu Osvobozenému divadlu, představte si to, že když jsme to začali letos chystat, tak se teprve ukázalo, protože to já jsem vůbec ani netušila, že je i 90. výročí smlouvy, kterou uzavřeli Voskovec, Werich a Ježek s firmou Ultrafon, tedy s firmou, která vydávala v Čechách desky, a že tedy je to přesně výročí, protože to bylo na podzim toho roku 1930, kdy tu smlouvu uzavřeli a vydávali pak už jenom u Ultrafonu a ne u žádných jiných dalších gramofonových společností. Takže Suprafon, který navázal na ten Ultrafon, si toho samozřejmě taky hned vážil a chopil se té příležitosti a mohl s tím dále i propagačně pracovat. A já vám děkuju za to, že vás to baví a že se o tu věc zajímáte, protože si myslím, že je tak strašně málo lidí v téhle zemi, který se dají srovnat právě s tím Janem Werichem, protože to je unikátní, geniální člověk. Ale samozřejmě, že na něj navazují potom další generace, zrovna tak jinak výborných, zajímavých lidí, mimo jiné celý semafor, tedy
Jiří Suchý především a tak dále. Prostě generace i mladých lidí, kteří se tím inspirují. A vidím, že třeba i to Osvobozené divadlo, které jsme teď vydali v té MP3, takže má šanci, že osloví zase další generace lidí, kteří mají ty přehrávače, kteří už nemají CDčkový přehrávače, ale můžou si to pouštět na těch MP3-kových přehrávačích a nebo si to stahují a tak dále. A že se dozvídají o tom, že existoval někdo, kdo byl tak strašně zajímavý a skvělý člověk, jako byl Jan Werich. Děkuju. Tady vlastně by se dalo dodat, když se vrátím k tomu suma sumáru, tak to nebyl můj nápad, ale pamatuju si takovou historiku, kdy mi Naďa volala a právě mi říkala, že natáčí pohádky a když si herci vybrali pohádky, které by chtěli načíst. A ty jsi mi říkala, že Jakub Prachař načítal Lakomou barku. Lakomou barku. A to tě právě přivedlo na myšlenku, že bys to mohl udělat v MP3, ten Werich a zkompletovat. Mm-hmm. No já se toho samozřejmě hned chytil, že jo. Jsem byl nadšen tím horníčkem, jak jsem si vymyslel. Takže ono to teď trošku vypadá, že se tady poplácáme po ramenou, ale já samozřejmě zase chci poděkovat Suprafonu a především Nadě, že jsem vůbec dostal možnost takhle dramaturgicky realizovat. Že vlastně vůbec byla dána důvěra při tom horníčkovi, protože já jsem předtím sice pomáhal u několika titulů, které se zase týkaly jiné dvojice, Šimek Sobota, respektive trojice, Šimek Sobota Nárožný, abych byl přesný, ale že bych si dovolil vůbec něco celé dramaturgicky táhnout, to ne, krom teda svých pořadů, které ještě jako občas připravuju. No a já jsem si hned vymyslel 30 hodin, že jo, takže jsem si utrhl docela velký sousto. No a ono je to nakonec, to suma sumárum je 50 hodin, 17 minut. Tak jsem zvědavý, co bude dalšího, že bych si dal nějakou stovku, ale nevím. No já mám teď v plánu, že budu dělat titul, který se jmenuje Zdeněk Svěrák skoro všechno, takže to bude taky pěkná kláda. To jo. Takže se snažíme, no, my sice nepamětníci, ale snad teda znalci, snad to takhle můžu i za sebe říct, příznivci nejen Voskovce a Wericha, nebo nejen Jana Wericha. Takže já taky děkuju a rozloučíme se tady tou ukázkou z Lucerny 1977. Voč nám to Voskovec jednou napsal, šlo nám o obhájení pojmu sranda. V té době sranda bylo takový, to se říkalo legrace, anebo žertě, nebo švanda. A tak může být někdo švanda, když nemá dudy. Švanda, duda. On sranda, dudák je taky. No a po té době si to ovšem zobecnělo to slovo, že jo? Lidi přišli na to, že to nemá nic co dělat s nějakým sprostěctvím nebo co. No a to byl náš začátek, ale my jsme dělali jedno představení. To ostatní, ta nadstavba, ta dělala nás. My jsme chtěli dělat jedno představení. No to takhle vyšlo. No teď je to 50 let. Teď je to hrozný. Všecko, na co si vzpomenuje, není méně 40. Já to vidím na svý dceři, že jo? To byla taková, teď je 40. Čas letí. A... Ale já, Josef, ty lidi se tu udusej. Tady je teda vzduch, ten by se dal balit do krychlí a prodávat. Jako hnojivo, pať tam ne... No, oni až otevřou dveře, tak bude otrávený vzduch v celý Praze, počítám. Já jsem teda nahoře, tam u té mříže, jak se tam tak krásně chytit za té mříže a lomcovat a říkat, ich bin unschuldig, ich bin unschuldig. A
Tam byl průván. No co myslíte, smog mě vzal klobou. Smogu je plno, ale ten smog ze zhora vůči tomuhle vzduchu. No to je lahůd. Ozon, ozon. Ozon, no. Počkejte, ještě jsme si mohli povídat o věcech, no o různé. No a je to. Šmitec.